Ale všichni vás vítám u dnešního videa a dnešní video bude moje nejstarší video na TikToku. Myslím, že všichni víte, co je to TikTok. Je to taková aplikace, kde lidi natáčí různý videa na různé písničky, na nějaký něco z filmu třeba a tak dále. No a my se pustíme do mýho prvního videa. Tak. Dobrý den, mý sousedé! Palit mi prdel! Jo, jo! Palit mi... To se mi nějak seklo. Mami, tak kde je ten... Takže znova. Dobrý den, mý sousedé! Palit mi prdel! Jo, jo! Palit mi taky! Dobrý den! No na první video to nevypadá moc dobře jako nějaký ty ostatní videa, co jsem natáčel. Potom ty novější, ty moje starší byly hodně lepší. My se jdeme vrhnout na další moje starý video. Mami, tak kde je ta návštěva? Mami, mami, kde je návštěva? Ježiš, to je babička, ne, tak to ne, tak to ne. Možná znáte to, když děti se netěší na babičku, protože pořádně jim něco říká a tohle a samozřejmě. Já to mám naopak, já mám radši babičky než dědy, protože jeden děda ten mi, na mě má furt nějaký keci a další ten mě tak nějak furt provokuje, takže já mám radši ty babičky. Jedna babička je taková hodně přísná, druhá zase taková, není vůbec přísná, tam mi zase kupuje, co já chci. A samozřejmě, jestli se babi na tohle video koukáš, tak vás mám obě dvě moc rád. A my se vrhneme na další video. Moje máma s mojím tátou měli mě a s mojím bráchou, ale já jsem krásnější a chytřejší, ale on je silnější, ale hloupější. Moje žena je nadržená, že je tlustá. Moje máma. A to byla asi zatím nejhorší video, co jsem tady viděla z těch dvou. Nevím, proč jsem dělala to s těma očima, ale to... Fakt nechápu, jinak nejhorší video zatím. My se vrhneme na další moje starý video. Nejdřív fakneš tuhle páčku, pak tuhle, tím to nakopneš. Děje co chce, nemačkej tenhle čudy. Páč, to by odpálilo tu bombu a všichni bysme natáhli brka. Tak a teď mi to zlopákni. Já jsem Groot, aha, já jsem Groot, správně, já jsem Groot. Ne, tenhle ten čudy všechny okrádl. Nejdřív fakneš tuhle páčku. Hodně lepší video než to... S mojí máma, s mojí tátou a to bylo zatím, no, nejlepší mi připadalo asi to s tím sousedem a my se vrhneme na další video. To je moje bábovička, to teda není ty, to teda je ty, stečí do ty jsi ale nesahaj na ten kibicek. To je moje bábovička, to teda není ty, to teda je ty. Tohle se bylo... To je moje bábovička, to teda není ty. To je takový video, když děti nemají rádi, když jim někdo verou a jsou hodně rozmazlený a to. Samozřejmě si mají všechny věci půjčovat. A jestli se na to koukají nějaký děti, kteří jsou rozmazlený, tak nevím. No ahoj, Vanessa, tak jsem si nainstalovala ten Skype. No, jsem doma sama s dětma, to víš. Hej, Fero! Fero, přestaň tam ty kabely z té zdi! To jsou naše kabely! No ahoj, Vanessa, tak jsem si nainstalovala ten Skype. Zatím, já jsem... To je docela takový, když ty děti prostě dělají něco, co vlastně nemají s tou elektrikou, protože ta elektrika jim může dát velkou ránu. Samozřejmě ty děti od už
kterým je 7, 8 a 9, tak už by pomalu mohli dostrkat do těch zásuvek a tak, jako. Od toho prvního roku až do 6 by neměli, no. Tak jdeme dál. Loket, loket, kurva začalo pršet, vidím, nevidím, hele, vrtulník se rovná, to já jdu spát. Loket, loket, kurva začalo pršet, vidím, nevidím, hele, vrtulník se rovná, to já jdu spát. To strapný. Loket, loket, kurva začalo pršet, mám vidím, co dodat, nevidím, hele, vrtulník se rovná, to já jdu spát. Začneme na další loket, moje loket, video. Kurva. I need your love, I need your time, when everything's wrong, you make it right. I feel so high, I come alive, I need to be free with you tonight, I need your love. Nevím, co to bylo pro ty holky, nevím, proč jsem tohle se natočil, protože tohle se takový to pro ty holky. No jo, no. To jsem byl ještě blbý dítě, než jsem teď. Johnny, Johnny, no tati? Žereš cukr? Ne, tati. Lžeš mi? Ne, tati. Otevři hubu. Johnny. Ježiš, to je tak trap. A to je to, když ty prostě... Mám na to reagovat, na ty moje videa, takže... Já jsem zatím... Nereagoval, já jsem spíš říkal o těch deckách a ti budu asi říct, kdy budu reagovat na ty mý videa. Tohle, to je prostě to, no, tati, když cukr. Ne, tati, dojí ty ten cukr a může dostat tu cukrovku. Otevři hubu. No a tohle to bylo moje video, ale docela takový jako Johnny. Hodně divný. No tati... Ty moje starší videa teda už byly lepší. Lžeš mi? A my se vrhneme na další moje Johnny, Johnny. No tati, další video. Žereš cukr. Ne, tati. Lžeš mi? Ne, tati. No. Vidím. No. To, no, tohle to je super, že jsem se tam viděl trochu podváděl, takže jsem měl pod sebou peřinu, takže rozbudu. Tak tohle už zase, tohle to musím už zase natáčet. Nevím, co na to mám říct. Hodně trapný, no. Ježiš to. Kurva začalo pršet, vidím, nevidím, hele, vrtulník se rovná, to já jdu spát. To jsem byl s kámošem, no, pěkný. Kurva začalo pršet, toho, vidím, no, nevidím, hele, vrtulník se rovná, to já jdu spát. Tak, to je asi nejhorší video. Kurva začalo pršet, vidím, nevidím, hele, vrtulník se rovná, to já jdu spát. Další trapný video. No, to a všechno se mění, že pořád se hádáte. Ten čas je o tom, ale nevím, co to má, protože je tady to na tom čase. Akorát, že to se mění. No tak to bylo, bylo úplně nevhodné. No. To je ještě ta Kristýna. To je hodně trapný. No.
witch doctor I was in love with you. I told the witch doctor I was in love with you. And then the witch doctor, he told me what to do. He told me. Они будут этим словом, ставите губы. Но он не трахнул этим словом. Там я думаю, дал себе. Кики, do you love me? Are you riding? Say you never ever leave. Marketo, zabila si, běž do Superstar, vypadni tam. Už mám poradnou přihlášku. Ježiš, nebo svítí Marika. Love me! Super, hodně trapný, ještě s tím hovná. Say you never ever leave! Fakt never, Marketo, vůbec. Cože? Takhle se to nespívá. Takhle to zpívá většina lidí. Většina lidí? Co je špatné, hora? Spínkej, spínkej v hrobečku, krev ti stříká z mozečku. No, tak on to byl taky trapný, ale vědopádně jsem se naučil. Cože, takhle se to neříká. Co je špatný na spínkej, spínkej v hrobečku, krev ti stříká z mozečku. To je docela vtipný to, ale... My se vrhneme na další video. Ježiši, víte, kdo hlada. Kde mu bylo kolik? Měsíc něco? Kolik měsíců? Každopádně nevím, a my se vrhneme. No, to není vůbec trapný. A my se... Takový to prostě, když máte rádi ty děti a tak. Jdeme se vrhnout na další video. Počka. Pas. Počka. Pas. Počka. Долбосёр, долбосёр, почка пас. Долбосёр, почка пас. Долбосёр, почка пас. Долбосёр, почка пас. Почка пас. Почка пас. Долбосёр, долбосёр, почка пас. Долбосёр, почка пас. Долбосёр, почка пас. Долбосёр, почка пас. Что за себя делать, Джей? Почка пас. Так, где мне дальше? Ижище, что вы пожалуйста? Трапли у стен. Už samotný a ještě s tím pyžamem. Nevím. On bychom mohl natáčet, že jo? Kiki, do you love me? Tak na to zase nebudeme ani koukat, to je hodně. Báilame como si fuera la última vez y enséñame ese pasito que no sé, un besito bien suavecito, bebé. Taki taki, taki taki rumba. Báilame como si fuera la última vez y enséñame ese pasito que no sé, un besito bien suavecito, bebé. Taki taki, taki taki rumba. Hodně taky, no, takový lepší než to já, toho já vám teda ukážu. Kiki, do you love me? Are you riding? Ježiši, say you never ever leave. Marketo, zabila si, běž do Superstar, vypadni tam. Už mám poradnou přihlášku. Kiki, no. Do you love me? Už zase s pyžamem, lidi, já jsem neumím vůbec natáčet. Ježiši, you... To už jsme viděli. You see the way the strobe lights are dancing. I look in your eyes and I'm tonight. You see the way the strobe lights are dancing. I look in your eyes and I'm tonight. No, like you said, we're gonna make it together. Riverdale. No,
River se koukám, rozhodně doporučuju, ale radši si ho stáhnu na ulož to v češtině. Jsou tři série. První je o tom, že se vyšetřuje vražda. Koho? Jo, Cheryl Brachy. Tady se mohu bez větve. Moje máma, no. To jsme přeskočíme. V první díle se vyšetřuje Cheryl Brachy, protože ho tam někdo zabil. A Cheryl je... Cheryl je toho Zrska. A tohle je Archie. Ten druhej. No. Je to docela zábavný. Druhý díl je muzikál. Třetí vlastně taky. Třetí vyšel v říjnu. Docela mi se zaujaly, se mi líbily docela ty písničky. A my se vrhneme na další video. Teda, video. Hodně zase trapný, zase ten flow. Jen dělám jako děláme, kdybych vydal ruce. To je trapný. No to... Čau, jsi doma? Ne, jsem na střeši. Kde na střeši, já tě nevidím. Pane bože, jsem doma. Aha, a můžu dovnitř? Jo. Čau, jsi doma? Ne, jsem na střeši. Kde na střeši, já tě nevidím. Pane bože, jsem doma. Jej. Tohle se Riverdale. No, další, na počítači, ale. Tak ho tam vlastně zpívali. To je ta Cheryl, ale to je ten už muzikál v té druhé série. Cheryl. No, dobrý, to je z Riverdale taky. Ty blondýny, tak to tam mluvil. A já dělám vlastně tu Betty. Jako, no. Docela trápení. Ram pam pam, Santa vůbec nemá šajna. Ram pam pam, co na ní žilí děti mají. A vítej v Ježíškovo teritoriu. Tady ty rulej špeku nedáš ani vtev... Hodně. No, tohle to není trapný skoro. No, jde dál. Ram pam pam, Santa vůbec nemá šajna. Ram pam pam, co na ní žilí děti mají. A vítej v Ježíškovo teritoriu. Tady ty rudej špeku nedáš ani vtev... Je to jsem právě našel ty nový efekty na TikToku. No, tohle to bude poslední video, protože já už na tohle nemám. Na TikToku u mě. No, radši, tohle to bylo hodně trapný a já už se asi pomalu to ukončím, že na tohle fakt nemám.
protože zatím těhle videa byly hodně trapný a nevím proč, ale byly hodně, protože jsem neuměla ani ještě natáčet vůbec. To jsem ještě bylo kdy, to bylo, by bylo sedm, asi sedm, jsem, jo, je. Prostě nevím, co k tomu mám říct, hodně, ty videa byly trapný, hodně, i tohle všechny, každopádně, jestli se vám tohle video líbilo, tak dejte like, pokud nelíbilo, dejte dislike, to já pochopím. No, pokud se vám video hodně líbilo, tak ho můžete sdílet mezi svými přáteli a dávejte odběr. No a já si myslím, že pro tohle video by to bylo všechno, takže zase čau.